Bořo, jak moc bolí vyřazení z playoff Ligy mistrů po takovém průběhu? Tak je to hrozný. A já nevím, co mám k tomu prostě říct. Všechny, nebo vedli jsme 1-0 a pak jsme dostali gól, ale pořád jsme postupovali a pak byla penalta a Koli to krásně chytil. Pak co se stalo, to je, já to ani nechci komentovat, protože to je hrůza děs, co si zase páni rozhodčí a VAR dovolili, takže jsem hrozně zklamaný. Možná se ještě tam překvapujete, že se dostane na takovýhle úrovni s takovým vybavením, protože doteď fungovalo s VARem v UEFA prakticky všechno dobře. Tak myslel jsem, že v Lize mistrů se tohle nemůže stát a ejhle, ono se to stává úplně všude, takže hraje se o Ligu mistrů, hraje se o velký peníze a dneska všichni viděli, jak jednomu týmu se dá lehce ublížit. Nicméně zápas, respektive úvod do zápasu vám vyšel skvěle. Jak moc velká škoda, že se vám nepodařilo vstřelit ten druhý gol. I ty jsi tam měl takový náznak šance. Co chybělo k tomu druhému gólu, protože soupeř na to byl, vypadal, že máme ho na lopatě. Tak začali jsme dobře. Jsme říkali, že na ně vlítneme, že zkusíme dát do 5. minuty gól a to se nám podařilo. A pak jsem tam měl já šanci, já jsem si to chtěl dát pravou a na levou, že se ho oběhnu a to se mi nepovedlo, mi to prostě ujelo. Pak druhým poločase jsem měl taky ještě střelu a škoda, no, mohli jsme více tam tlačit, ale prostě je to boj, je to boj o Ligu mistrů a prostě vedli jsme a prostě hráli jsme dobře, jenom pak se stalo tohleto z toho jsme všichni hrozně zklamaný. Midtjylland byl obrovsky fyzicky těžkým soupeřem, ale naše obrana dneska hrála skvěle. Ty souboje jste vyhrávali. Jak moc obecně ten dvojzápas bolel, jak byl fyzicky náročný? Tak fyzicky náročný asi největší z těch zápasů, co jsme doposud hráli v Lize mistrů. A jak jsem říkal, byli houževnatý, tvrdý, ale my jsme se dokázali s nima popasovat a jenom škoda, že prostě se budou opakovat, že se tohleto vůbec stane v Lize mistrů, tak za takovýhle stavu a zápasu, když jde o hodně, udělají tohleto rozhodčí. Teď nás čeká Evropská liga, jakou náplastí tahle soutěž je? Předpokládám, že po takovém průběhu playoff nějak extra velkou. Tak máme aspoň Evropu, ale my jsme prostě chtěli Ligu mistrů, to je prostě náš sen, nebo byl náš sen a tak se aspoň poperem v té evropské lize a doufám, že dojdeme až do finále.